to je trošku nemocný, odkašlal to předek. Měl jsem chuť si dát tady rekord, protože celý víkend na vodě na všem to fungovalo, ale prostě díky voli na trati, který byl v první se zametaný, ale nebyl to žádný zázrak, to zametení, jak jsem viděl, tak se mě prostě auto spakovalo, dal jsem svodidla. Díky tomu, že jsem měl z první si takový náskok, že jsem mohl nahoru dojet s 15 vteřinovou ztrátou, tak jsem to chtěl zkusit dojet, ale zvedla se mě kapota, najel mi splitter pod kolo a dal jsem na druhé straně svodidla, tak to nemělo význam za neřádit úplně celou trať, tak jsem to odstavil.